Zdravím všechny u recenze mobilu Asus Zenfone 5 16 GB verze v černém provedení. Pokud se na telefon podíváme zezadu, uvidíme okamžitě fotoaparát plus LED diodu a logo Asus. Zepředu můžeme vidět tvrzený displej, hned na vrchním panelu najdeme reproduktor na volání plus přední kameru, která má 2 megapixely. Dále ve spodní části najdeme pod hardwareovými tlačítky Zenkruhy, což je skvělý designový prvek. Asus Zenfone 5 je vybaven výkonným a úsporným dvojjádrovým procesorem Intel Atom Z2560 s frekvencí 1,6 GHz. Kapacitní IPS displej má rozlišení 1280x720 bodů při velikosti 5 palců. Pro vaše data je k dispozici 16 GB interní paměti s možností rozšíření o microSD paměťovou kartu s kapacitou až 64 GB. Integrovaný je zadní 8-megapixelový fotoaparát s LED bleskem a přední 2-megapixelovou kamerou. Přístroj je poháněn baterií Lion s kapacitou 2110 mAh. V dispozici je GPS navigace a bezdrátové technologie Wi-Fi a Bluetooth. Jeho rozměry činí 148 na výšku, 72 na šířku a 10 na hloubku. Hmotnost je 145 gramů. Správu dat a vašich bohatých aplikací zajistí platforma Android 4.3 Jelly Bean s uživatelským prostředím Asus ZenU. Zenfone 5 přináší perfektní výkon bez kompromisů. Jedinečný multitasking zvládající více úkolů najednou poskytuje dokonalý herní zážitek. Asus Zenfone 5 využívá výkonný a úsporný procesor Intel Atom Z2560 pro nejlepší výkon a efektivitu ve své třídě. Přináší hladký běh, rychlé otevření aplikací a her, snadné procházení webových stránek, to vše bez kompromisů. Mimořádně přehledný displej telefonu Zenfone 5 poskytuje dostatek prostoru pro veškeré vaše aktivity. Užijte si přirozenost barev, každý detail a bohaté odstíny. Jedná se o displej stvrzeného skla typu Gorilla Glass 3, který přináší zvýšenou ochranu proti poškrábání. Je opatřen pokročilou technologií Corning Native Dimension Resistance, která obohacuje povrch a odolnější provedení. Děkuji, že jste dokoukali do konce tuto recenzi a přeji krásný den.